Ooh, that sugar sweet, you got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Dobrý den, jmenuji se Petr Ivanko, jsme v Pardubicích na Vyšovce, kde v domě za mnou se možná nachází váš nový byt o dispozici 4+1 a podlahové ploše 85 metrů čtverečních. Pojďme se na něj podívat. Na závěr bych vás rád pozval na moji osobní webovou stránku petrivanko.cz, kde najdete i virtuální 3D prohlídku, díky které si celý tenhle byt můžete projít sami z pohodlí a bezpečí vašeho domova. Pak už mi stačí jenom zavolat a domluvíme se spolu na prohlídce. Mějte se moc hezky.